Kámo, nic se neboj. Nepozná to, mám v pohodě klíče, espresky jsem tam na nějaké z regálu a v pohodě, neřeš to, já... Prodáme to. Zdravím. Jo, čau, nazdar, kámo, nazdar. Je, yeah, tak to vypadá krásně. Hele, čistokrevná Amerika, kámo, jako... To se si fakt masakr, vypíkal. Masakr to auto. Protože tam ta anglická espresetka. To neřeš, to já to jako přihlásím, na co budeš chtít. Austrálie, Amerika, Norsko. Může jít dovnitř? Jasně, tady mám... Ono to vypadá jako od oktávky, ale je to překodované. OK, tak jo, tak já to zkusím a uvidíme. Počkej. Hele, první peníze, potom se můžeš dívat. Tak přece nebudu dávat za něco peníze, když jsem ještě jakoby ani se do toho nesled. Kámo, takové obchodování se mi moc nelíbí, upřímně. No tak já se teda jenom kouknu na interiér a uvidíme, ne? Proč to nejde? Hele, měj se mě volala stará! Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. To začíná, kde bude? Tak já už jsem začal můj vlog, ale můžeme začít znovu, začnem to já, protože já dávám hostům vždycky prvé slovo a v tomto videu jsem host já, takže dávám to prvé slovo samému sebe. Moje jméno je Análny Archeopteryx Koža Bobkov. Poznáte ma zo seriálu Stopy nad priepasťou alebo z obrovského mega hitu Suché hovno na dne morskom. Sme tu na to, aby sme urobili niečo, čo ešte nebolo predtým urobené, a to posadili Luckyho do Satan Wagenu. Dúfam, že Satan Wagen nemusím nikomu predstavovať, ale pre tých, ktorí by ho nepoznali, tak ho v skratke predstavím. Máme tu kupé C63 V204 rok 2012 s dlhými zvodmi, má software od texaskej firmy DME Stage 2 Tuning, takže mali by sme mať cez 530 koní v tomto aute konkrétnom. Redline to má okolo 7500, má to aj poladený software prevodovky, takže to tam testupne strieľa dosť zákerne, má to samozrejme samosvor. To dôležité, čo musíte vedieť, je, že Lucky v tom aute ešte nešiel, okrem toho, že na trojhali si to vlastne posunul kousek. Tam nejaký kousek. Budete vidieť úplne prvé pocity, ja mám tie videa rád, keď ja sa dostanem do auta, v ktorom som nikdy predtým nešiel, lebo je to také stále také, človek to tak nejak analyzuje, ale ja som aj známy tým, že auta testujem. Ty si známy tým, že auta testuješ? Teďka práve z hodou okolností točíme sériu o testovaní AMG aut, ale no, úplne ten nejnovější. Pre Mercedes? To je ten tu z Ostravy? Mhm, a tohle akoby řešíme přímo i z centrálu. No tak ak to sleduje centrála, tak ja by som sa rád do takého ničoho zapojil, ak by ste chceli vidieť túto kolegu. Tak môžem natočiť celáčko spolu. A ty ho máš? Ho mám ho doma. Ale ja tiež potrebujem nejaké auto z Mercedesu doma. Ak mi ho nedáte vy, ja si ho budem kupovať sám potom. Však máš? Mám, ja ich mám viac, ale no, aut nikdy nie je dosť. Kolik máš tých 63? 3. Tieto presne rovnaké mám, 3 2012. A ty si říkal, že v LA je to taková meka autíčkařů? No je. No tak lebo... Ja som tam nikdy nebyl, takže nevím. Tak lebo máš hoci kde po svete nejaké veci, ktoré sú špecifické pre danú, ja neviem... Lokalitu. Lokalitu, vieš, v Japonsku sa nejakým spôsobom robia veci, je tam hoci kde proste po svete, ale v tom LA to je všetko na jednom mieste, ako keby. No ja som videl, že ty jsi byl na nejakém nelegálnym srazu v LA. A ich to tam chodí, když třeba tam najdú policajti a... Stane se jako, že ale to nie sú nelegálne zrazy, čo je nelegálne? Nelegálne je zo zákona pretekať ako keby proti sebe, hej, že ak by teoreticky jel policajt dve auta nejak rovnako ísť rýchlejšie, na to už je paragraf, že to už je nejaký ako racing, hej, a toto je ako keby legálne, ale to je... Ale vím, že vy ste ujížděli před policajt, tam ešte tam říkáš, že tam je helikoptera nebo něco. No, tak ako, no, tak snažíš sa im ako vyhnúť, vieš, a máš tú apku, vieš, tá apka je Joiner, tam ti to natiahne tú mapu, vieš, a vidíš kto kde, jak je, no, tak je to také, no. A legislatívne to je jak? Že zastaví tak, že to fakt ako pruser? Jedného typka tam akurát na RX 7 vtedy zobral, ale viem, že nejak urobili tú cestu, zavreli vpredu, tak ako... Tak akože tebe tam nikdy nechytli takhle, nezastavili. Tak ja dostal som pár tiketov za rýchlo, samozrejme. To je zas, to je, pretože ja som vtedy dával plný plyn na tej M5-ky a ona tá V10-ka znela nahlas, vieš. Kebyže ideš rovnako v nejakom aute, čo nepočuje, ten policajt ma nikdy ako nezastaví, hej. Celkovo tam policajti sú akože dosť takí, že proste neriešia to, pokiaľ sa vyslovene niečo nestane, hej. Spíš mne zaujímalo, jestli to legislatívne tam môžeš mít proste 6-metrové křídlo, spoilery, proste... Neriešia, absolútne. To sa tam nerieš. Krídla,
výfuky, nič také. A tam je potom nějaká STK nebo něco takového, tam přijedeš a jim to jedno, ne, prostě, není? V Kalifornii je akurát emisná, čo je akože nejprísnější emisné v celé Americe. Například na také Floridě vůbec nejsou emisné. Tam prostě to je jedno, tam nemusíš mít ani výfuk, komín z dostředu do kapoty, ale takisto emisné se robí tak, že se tomu hovorí smog check. Ak je auto tvoje, robíš to každé 2 roky. Ak kupuješ auto a ho registruješ na seba jako nové auto, tak musíš mať ten smog check urobený v priebehu 90 dní, čo akože je emisné. A na to máš také malé stanice a tam len prídeš do obedečka, zapoja kábel a vlastne len to musí prejsť cez počítač. Že nesmie ti svietiť check engine, nesmieš mať žiadne kódy, ako keby v riadiacej chybové, hej. Ak nemáš, no tak to prejde. Oficiálne by to malo byť aj tak, že vizuálne, ak ti chýbajú katy alebo nejaké časti výfuku, tak by zozak koná to akože mal byť nejaký red flag, ale v realita je taká, že to absolútne nikto nekontroluje. Proste okay. Nikto. A je tam hodne ako performance shopu, co proste prodávaj? Křídla, body kity, kola. Je to tam hodne rozjeté, jo? Všade. Okay, takže čo si zmyslíš, či stavanie motorov, dielov, veľej všetko poriešiš hneď, každý deň. No a swapy motoru sú tam taky v pohode? A tam proste naswapuješ 2SZ a je to jedno proste. To je jedno. Ako je to jedno, no. Stihujem sa do Ameriky. Tam sa tie veci ako neriešia. Tam môžeš piť za volantom, môžeš huliť, nezastaví ťa policajt, vieš, pokiaľ takto auto nebude jazdiť a oni to neriešia. To je halus. Nemáš byť naliatý také, lebo zase potom, že ak by ťa ten policajt zastavil, čo tam ťa nezastavujú, ale ak by ťa zastavil, tak on pokiaľ nevidí na tebe, že si nejak ožratý, že proste úplne nevieš rozprávať a niečo, tak on ani ho nenapadne nejak na tú tému sa s tebou baviť. Vieš, keď som tam pred 10 rokmi prišiel, tak som mal pocit, že tam je strašná tá vymožiteľnosť toho práva, že tá policia je fakt taká, má taká vládne tou kamennou rukou. Čím som tam dlhšie, tým, jak sa im neudiali veci, že mi auto ukradli a tí policajti nič potom s tým neurobili. A ja som kopu aj pokut platil, aj veci robil, aj tak a už zistil, jak ten legálny systém funguje. A tak a tí policajti vlastne potom, vieš, nič poriadne neurobia. Že to tam je strašne také, že dobrý policajt, zlý policajt, zase je tam to tak veľké, že veľká tá šedá zóna ako keby. Po tom covide, jak tam tá kriminalita narastla a všetko, tak už raz ja mám pocit, že fakt tí policajti tam len sú na to, že aby vraždy riešili. Zas musím povedať na toto všetko, aby vám to neznelo aj nejaký divoký západ úplne, že teraz ja hovorím o nejakej Bangladeži. Je tam aj napriek tomu, aký tam je ten chaos brutálny, a to zase budem hovoriť o tom LA, a to napríklad aj na margo tých zrazov a toho, čo ty sa pýtaš, že je tam ako keby taká nejaká tá disciplína v tom všetkom, hej. Že tu asi keby si dal všetkým tým mladým chlapcom a ľuďom, na Slovensku a tak proste 500-600 koňové M3-ky, McLareny a to, tak ja si neviem predstaviť, čo tu by sa stalo, keby sa 50 takých mladých chlapcov na takých 500-600 koňových autách stretli niekde v Tatrách alebo v Blave alebo tu niekde, vieš, to by asi fakt bol taký chaos, že to by bolo v celej Európe v novinách. Čo tam proste, tam je taká nejaká tá disciplína, že je to normálne, tie veci sa dejú, vieš, ľudia pretekajú, vieš, vedia aj jazdiť, tam sa jazdí, hej, tam proste v Prahe niekde, tak chceš si ísť niekam zajazdiť, tam ja ani neviem kam mám ísť, vieš, veľa môžeš ísť hneď, máš okruhy, máš kaňóny, hej, ideš na tie do Malibu, to sú fakt, že náročné cesty na jazdu, a tam denne stále chodíš a stretávaš tých ďalších ľudí, čo tam jazdia, chodia, hej, a to fakt, že okruhovo postavené auta na značkách a s tým letajú, hej, že tam bežný chlapec úplne vie zajazdiť nejaký hociaký, tak jak tu to je už level pretekárov, hej, a tam ten ako normálne, že to je zase o tom, že 10 miliónová krajina versus 20 miliónové jedno mesto. Aby som to tak nejak uzavrel, tak tam to nejak všetko tak funguje, ale aj tí ľudia sa vedia ako správať v tej komunite, hej. A byl si niekdy, ja si vždycky na tom ujebávam, jak sú uprostred tie křižovatky, takové tie srazy, jak sa tam všichni točí dokola a pak tam straží ľudí. Tak to sú v getách, to tam tiež akože je taký fenomén, čo sa nedial veľmi pred covidom. Tomu sa hovorí, že street takeover. Rozmýšľal som, či ísť na to, lebo ako musíš o tom vedieť, že kde, kedy sa to deje, lebo to sú také kadejaké, ale vieš, realita je taká, že to není ani pretekanie, ani nič, to no sa deje to v getách na nejaký, tá demografia tých ľudí, to není úplne to, kde by si sa ty chcel ocitnúť, vieš, to budú kadejakí mladí z geta, vieš, Mexici, vieš, všetko nafetované, všetci majú zbranie, vieš, akože to není ani, vieš, to není to prostredie akože bezpečné úplne. Možno, že by to bolo zaujímavé sa takého niečoho zúčastniť na video, ale ak vrem, to není úplne
ta moja komunita, v ktorej som ja, vieš. Na tom nie je nič ako pozitívne, okay. Vieš, robia cirkus. Ty keby si tam napríklad prišiel, ty si myslíš, že tam príde nejaký drifter, ale to je, ako keby si prišiel do geta a máš len tež na sebe. Tam by sa každý druhý len kúkal na teba, čo ti môže vziať a ukradnúť z teba. A tam ani nič není, vieš. A to, ale to chápeš, to my ste videí, akoby nejsme schopní pochytiť, že? Tým, že ty tam žiješ, tak to je úplne čo iného. To je proste geto nejaký cirkus, do ktorého by som neodporúčal nikomu, ako je zbytočné. Tam by si prišiel bielý Európan, ako ja by som tam, ja tam žijem, hej, mne by sa nič nestalo, ale ty keby som tak prišiel so svojou nejakou videou, že wow, tu sa driftuje a ja ono, no tak to je, bola dosť veľká šanca, že si veľmi rýchlo ťa rozoberú, že aha, hej, tu, však poď tu, mám auto, tu mám ulička, lebo tam rovno na mieste a už. Každý druhý má pri sebe zbraň. A ty tam znaš nejaké drift spoty, kde sa chodí sa trénovať, nebo tak? Tak všade sa chodí, ako tam sú nejaké malé okruhy, aj veľké, ako to sa... Takže když prijedu, tak... Tam sa tam, ja tak všetci, čo sú na tých malých sa chodí, sú nejaké drift jazdy po nociach, kade kto hoci kto... Ja YouTube znám takú obrovskú plochu, proste je taková kostka. A oni tam na tom jezdí, tak akože tam trénujú, ti to potom... Tam je viac tých okruhov, no, takých. Si letím a vemeš mne tam. Tam keď prídeš, tak tam všade uvidíš stopy už, kde si, vieš, kde prídeš, tak už vieš, kde sa to deje, hej. Vidíš po zemi, čmuhy všade. Tak jedem? Ale tá kultúra je tam veľká. Tak? Ja čakám na to. Tak jedeme. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí Aha Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema, takže na Hero Hero budou livestreamy tak, aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připraveny i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhy na Hero Hero a vidíme se tam. A to je asi nejoblíbenější auto tvoje, ne? Si myslím. Ale tak já už ho mám dlouho, čiže už jsem dost jakože vyjazděný na něm. A já vím, že jsme si dělali srandu z toho, že by ho koupil nebo něco, nebo zase dělali prostě srandy, ale prodal bys to auto? Všetko má svou cenu nějak. Takže to není taková ta srdcovka, co si prostě necháš. Tak ono to v tom srdci ostane navždy. Tak jedem? Možná, ale máš ručnu. Mně se brutálně líbí, že jsme to schování. Víš, je to takové, taková ponorka prostě. Tak je to kupé, protože víš, to otvorí, jakože víš, že ta panoramatická střecha je taková halus. A když jdeš dlouhou cestu, protože jsem se tě ptal, tam není klapka na tom výfuku? Ne, ale zas, pozri se, dajme to do komfortu ještě. Aha. A například ty si uvědomíš, že pokud ty nesi na plyně. Jasné, tak je to v pohodě. Tak to je takto. A ty můžeš jít 160, 180 po dělnici a to je takto tiché, víš. Mě baví u těch V8, já teďka mám na daily monstru, ten monster truck. No. A to je V8 a tam přesně. Kámo, nešlapeš po plynu a to auto prostě neslyšíš a to auto si jen tak prostě jede úplně na pohodu. No toto auto, teraz jsme jakože športě plus, je to drží stupeň níže, ale prostě v tom komfortě ty na rovné cestě nad 1500 otáčok se nedostaneš, to auto radí hně. No teďka máme 1500, no 1600. Ale jdeme hore kopcom. No jasné. A máme 1600 otáčok, víš. To prostě, lebo ty velkoobjemové motory, oni fakt nepotřebují ani. Ale má to něco do sebe, no. Já chci do driftáka dát potom V8, protože prostě to se chová skvěle. Ale váha, kolik váží tady ta C63? Kolo 1700 kg mají hmotnost, není málo, ale v dnešní době už všechny auto tak váží. To je pravda. To jediné auto, čo reálně fakt, že takých těch větších, výkonnějších, že tolko nemá, je CSK M5, alebo i M5 Competition. Mm. Na to, jak je to velké, tak ty fakt, že mají kolo 1,7, 1,8 tony. Všechny automobilky, Audi, Mercedes, okrem Porsche teda, aj Ferrari, čo udávajú hmotnosti nových aut, tak oni dosť akože ojebujú, hej. A podvozek tam máš nejaký delaný? No, to má HR pružiny. HR? No, to je nižšie, aj akože je to. Ale stále je to také, že není to tvrdé. Ja sa tam takto dozadu, aby ste ma lepšie videli. Vlastne v prednikárskych autách si tak zadu. Strašne rýchle sa mi jakoby procítil, že to jako filuju, víš? Na to SLO jsem si nemohl zvyknout, to mi trvalo. No, lebo to je už nové auto, v kterém jsi odizolovaný, tam nějak musíš pochopit. Ty to můžeš jako vytočit po těch 7,5, okay. Nebo aspoň 7. A ten delay je dost cítit, no na to budu muset myslet. U těch nových aut necítíš, víš, tu cítíš hned, kde je grip na prednej náprave, víš, a i z toho si, a to je to, co jsem ti vral, ta novšia generace už si odizolovaný v tom. Tak. To musíš viac času stráviť, aby si nejak pochopil, kde sú tie limity toho auta. Hlavne mnohem hůř vnímaš rýchlosť. No. Tam na tom Ezelu třeba boli schované budíky. A kámo, ja som sa rozjel s lidma proste. Jel som rýchlej a ptal som sa ich, kolik jedem. Nikto to nikdy netrefil. Vždycky každý řekl mnohem míň.
A to je to, ten objem prostě neojebeš, v životě ho neojebeš. A dělá to mezi plyn, nebo se mi to zdálo? Dává to mezi plyn. Dává, že? Mně se líbí, jak to tam kopne tu rychlost. Ono to je strašně dodává tomu feelingu z té jízdy. To je úplně top. To je brutálně dobře se to chová. A jsem z toho překvapený upřímně. Není to zákerné auto v rem, toto je jednoduché auto na jezdění. A tato verze má, že CLAčko třeba už má launch kontroly a takové věci jako... Nemá nic. Nemá, jo? Alebo takto. Toto RS je race start. Nikdy v životě jsem to nepoužíval a vlastně aj M5-ka, ta V10-ka má nějaký launch control. Okay. V té době to bylo v takých těch prvých stageů, že ono to nesnapuje reálně. Ani to nechceš používat, lebo ono to viac dojebe tu prevodovku, jak ti urobí nějaký jakože. Ale toto tu RS je race start. Já jsem docela zklamaný, protože Mercedes vydal teďka drift mod, to je pár let zpátky. No to vím. A já jsem to zkoušel a moc to nefunguje. Víš, že to takové prostě... To je taky to je drift mod pro lidi, kteří nedriftují, víš. Kteří, víš, že nějak chce zatočit volant a plný plyn a má trošku pocit, že se trošku to auto, jako kdyby vysuně bohu. Čím dál tím víc se přesvědčuji o tom, že prostě potřebuju nějakou V8. To se chová úplně jinak. Tlapneš a to auto jede a ono se prostě neptá. Ale musí to mít zvody. Ta se 63 je dobrá v tom, ty si reálně můžeš užít i pomalou jízdu. To se v moc autech neděje, ale tady normálně jedem prostě mnohem pomalej a já si to užívám tu jízdu, to je úplně skvělé. No je to, já vím, že ten, a hlavně ten Satana s těmi úpravami, jak to má taky velmi muscle carový feeling. Také auto, že sadněš na taký cruising, je to, ono, je to rychle, když tomu šlapneš a tak, ale je to také, že je auto na pocit. Úplně ti to dodává ten vibe, no. Tak. Normálně mi z toho stojí fakt je to boží. Musím říct, že mi to možná baví i víc než ta novější. Jedu v tom pár kilometrů, ale ta novější přesně už je sterilnější. Tohle je fakt takové otevřené. Brutálně se mi to líbí. Super cesta jinak. Je to tu skvělé, no. Proto já jsem i třeba rodiče mě přesvědčovali a jdu do Prahy. Kvůli tomu, že tam je business a chápeš tady ty věci. A já jsem kámo nikdy nechtěl, protože tady v noci sedneš do auta a jdeš si jezdit prostě úplně kde chceš. No to je to jisté na východnom Slovensku, tam kde jsem já, tam pod Tatrami, tam vlastně, když to tam poznáš, tak tam prostě sadneš a můžeš jít na a hlavně, když poznáš už ty cesty, víš, no jasné, lebo to je úplně, víš, musíš poznat ty cesty, no jasné, aby si naozaj si to věděl užít. A jít aj bezpečně zároveň. No jasné, no. Můžeme se zajít pak ještě na takový 1-4 spotík, kde jsme tak nějak všichni začínali. Hrot. Ale plynule, jak to jde, ne? Jo, brutálně. Doma si to tak užívám, jak v málo kterém autě, hej. Na dvojku je to takové příjemné, pak to víc kopne a trojka ze čtvrkou jsou úplně brutální. Brutálně mi to baví, tam. Brutálně. Tak to je, jak vím, to je auto na pocit, ale jde to i bokem, furt bokem. Já jsem viděl, že zdával nějaké videa, že s tím lítal. Jde, jako jasný, tak musí to jít, když to je zadokolka, má to samosvor a cez 500 koní, tak to už z principu, to musí jít bokem. Máme tady takový plácek po cestě, který můžeme, jako jestli chceš? Chcem. To má zaplo trakci normálně, že? Nevím, tak já jako... Verím ti, no. Však jako... pokem, to auto není zákerné, takže lineárně to bude odcházet, hej, to není, že zrazu ustřeli, jak no, nějaká prefuknutá Supra nová. No a když jsi řekl nová Supra, tak co na ní říkáš? Super! Jo? Však ta bělá, čo máme na videu, má 500 koní, s červenou mám najsledovanější video na YouTube, to už má skoro 400 000 vidění. Okay. A je brutálna, len ona potřebuje výkon, ale ten výkon tam ješ velmi ľahko z toho dostať. Aha. A teraz tu kamoš, čo má v Prahe, čo som aj jazdil s jeho Jarisom teraz. Jarkem? Hej, tak kúpil metanol kit a väčšie turbo z Ameriky. Do čeho? Do toho Jarisa alebo do tej Supry? Do tej Supry. Okay. Takže teraz má 500 koní v tom a s tým metanolom a väčším turbom to bude mať nejakých 650-700. Ti vrajem, to je, ja som už jazdil v takej, velej kamoš mal 650-700 koní. My sme ju aj teraz tu 500 koňovú ešte, jak je verzia, testovali s Filipom. Aha. A raz okolo Strahova som dal plný plyn, ja som bol za volantom štvorke a zrazu v tej štvorke, to už sme šli docela rýchlo a jak ten boost prišiel, tak auto zrazu, že... A na zlomok sekundy nás prepadol obok pocit, že už to ide na obrovník, tak to proste kolmo. Ja som to potom urovnal. Okay.
ale bol to taký moment, že v tomto videu to možno asi nie je vidieť, ale my sme v aute mali také 2 sekundy ticho potom. Nečakali sme obaje, že v tej štvorke to akože takto sa... Jo, že to tak zabere. Zas je nutné povedať, že tie gumy neboli úplne ideálne, ale čo chcem povedať, že je to masírka, hej. No a teraz daj tam ešte 200 koní viac, no. No jasné, no. Jako jo, na to, že na to bolo brutálne moc hejtu, tak ja si taky myslím, že to je auto, ktoré bude funkční a bude dobré. Je veľmi dobré, ale potrebuje výkon. Tady ani nemusíš jet rychle a prostě tak si užíváš ten zvuk, kamo, že to je... Jestli uvidíte nějaké moje auta na bazoši, tak to není ze srandy, ale je to proto, že bych možná nějaké prodal, abych si koupil tohle. Já si myslím, že tu, co mám, že má těch 580 koní ta běla, nebo ten Satan tak nějak by asi mal ostať pri mě, alebo možná i pri někom, kdo je těž tak známý trochu, ale já mám tu jednu ještě, a tam má ještě vyšší výkon a já je biela, takže na ně by si mohl zapnout nějaký design brutální. A já vím, že tady u toho auta se to neřeší, ale spotřeba je tu třeba kolik? Tak samozřejmě, jak tomu šlape, že je dost velká, ale není to ani zďaleka tak zle, jak například 50 té M5-ky. Jasné. Zas, dáš si to do komfortu, do automatu, motor nikdy netočí skoro viac než 1500, tak jako žere to jako 8 válec na volno behu. No, prostě. I ty sedačky prostě, je to tak akorát, je to komfortní a drží ti to prostě tělo. Já to říkám spoustě lidem, oni si, berme teďka driftáka, jo? Ale oni si koupí auto a nechají tam prostě sériovou sedačku a chcou s tím driftovat. Já si myslím, že vysvětlí, že to prostě nejde, to tělo musí držet prostě, nejde to, ne, to necítíš to auto. A tady je to tak pěkně skloubené. Pohodlné, brutální, já jsem samozřejmě mega s tím autem najazdil prostě obrovské tisíce kilometrů. Má tu panoramatickou strechu, si otvoríš, má to normálně Bluetooth, dobré repráky Harman Kardon, že to je normálně, jako má to všetko, čo, jako kdyby chceš. Ale reálně mi řekni, kamo, kolikrát si tady zapneš rádio? Skoro nikdy. No, protože tady, ale já celkovo ani vele, nikdy, já nepočívám hudbu v autách. Ta, co tady, ty tady máš symfonii, chápeš? Jo. To je prostě... Takže video se Satan Wagenem máme natočené. Koza nám zůstal sbírat houby někde tady v pralesích. Ale každopádně, brutálně mi to auto baví. Strašně. Jak se tam dostal? Tebe porodil Mercedes. Jaké houby? Jaké houby? Máš je? Jaké houby? Máš je? Sám uniesol. Nebudem však tomu ani vyjadrovať, som taký spotený, jak 4 Aziatky po noci s Filipom Turekom. Celou cestu zpátky si byl tam? Ja som si chcel nájsť tiché miesto, kde si v kľude, bez toho, aby ma niekto kritizoval, si prdnem. A nakoniec som to miesto našiel, ale si uvedomil, že to je kontraproduktívne, pretože to bolo až tak súkromné miesto, že by som sám sebe nastražil pasť. A aj napriek tomu, že som sa snažil dýchať ústami, cítil som ten smrad na mandliach. A jak se ti líbilo tohle video? Tak jako však víš, já to auto poznám, ale jsem rád, že tě obratilo na věru, lebo Satan Wagen je vlastně křesťanské auto, to je taký kožený papamobil pre koženého pápeža. A jako vidíte, šíří blahodárný nepokoj. A vlastně, ty jsi za volantom, či jsi spolujazdec, či jsi v kufri, či jsi iba někdo na kraji cesty, alebo někdo velmi daleko, Satan Wagen je pre všetkých. Je to tak. Já jsem z toho brutálně nadšen, fakt moc. Ne, je to dobré auto a mě jakože já bych rád si ještě s tím zajazdil aj viac, aj ty cesty tu jsou dobré, mi se to velmi páči, takže musíme si naplánovat ještě nějakých viac věcí. No každopádně. Připravit se ty pneumatik, já jsem ready. Každopádně, tímhle nekončíme, protože právě teď přesedáme do Eva. A teďka nebudu řídit já, a bude řídit koza. Doufám, že to zvládne všecko tak, jak má. Tak přesně si masírujem vajca každé ráno. A proto mi srdce tlčí tím správným drum and bass beatom. Tak pojďme na to. Vidíme se v dalším videu s Evem. Zatím, čau.
bitch, I'm about to sit this little quick.